So you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes... Tak jo, dneska jsme se přijeli podívat do Brna za mezinárodním týmem Barstyle a máme tady hlavního představitele a zakladatele Aleše Fischera. Čau. Chystá se v Brně tady nějaká zajímavá street workoutová session. Co to vůbec bude? Co mi o tom řekneš? Bude to vlastně mezinárodní street workout meeting. Čeká se velká účast, bude mít nějaký známý hosty. Aha. A bude to probíhat ve stylu battle, nebo můžeme očekávat prostě jenom nějakou kamarádskou session, že se sejdeme, zacvičíme? Je to pouze, jak to říkáš, vlastně setkání komunity, že se sejde vlastně celá komunita, jako nejen z Brna, ale vlastně z Česka, ze Slovenska, ze zahraničí. No, tak to zní hodně fajn.